Ahoj pacouši, vítám vás u dnešní duhové nakupovačky. Tak, máme tady duhovou nakupovačku a jako první se vrhneme na koníky, protože těch se nemůžu dočkat. Tak, já začnu asi tadyhle apinkou, i když mě víc láká ten druhý koník. Začneme prismou, protože u prismy mám vybraný jméno. Já jsem původně chtěla, aby měla jméno, který se k ní bude hodit. Vlastně toho, podle toho popisu, o kterým jsme si četli v těch prvních vlastně aktulkách, když to duhové království přišlo. Ale vůbec nevím. Nenapadlo mě nic, co bych tomu koníkovi dala. Bude tady věčný. Bude to, ještě nevím. Ježíš, potato zoo. Tu je. To je úžasný jméno. To je prostě, to je bezkonkurenční jméno, potato zoo. No, ale jelikož jsem nemohla vybrat jméno a zrovna mi tady tak jako prošla Danielka, povídá mi Rainbow Dash, tak tento koník bude Rainbow Dash, protože prostě, já nevím, no, jako, asi se mu to hodí. A bude to asi klisna, asi vidím v ní klisničku, že ona má modrý očka. Tak jo, Rainbow Dash jede domů. Vrhneme se tadyhle na Tenebriho. A tomuhle koníkovi fakt netuším, co dát. Bude klasicky věčný, jako každý můj vildík, nebo magic teda, správně řečeno. Já furt nevím, co tady tomu koníkovi dát za jméno, protože chtěla jsem mu dát něco s moudrostí, aby ho to vystihovalo, ten jeho popis. A nebo, já už nevím, jo, ale vidím tady ty křídílka, tak si říkám, že mu dám něco s křídlama. A teď jsem měla tady v tom prvním jméně Wing a tady jsem měla ten Wisdom. A pak si říkám, a co když dám třeba jenom jakoby dozadu Wing a dopředu něco jiného? A zjistila jsem, že jde Wing Wing. Zní to tak, já nevím, tak vietnamsky. já vůbec nevím, co mu dát za jméno tomuhle volovi. A jo, víte co, já nevím, mně se to hrozně líbí, já se nemůžu pomoct, ono to zní fakt jako strašně vtipně, ale zároveň jako se mi to líbí, prostě máte koníka, wink wink, a ono to fakt jako zní nějak vietnamsky, to je prostě boží, víte co, tohle koník bude wink wink. To je fakt úplně bombastický. Ach jo, ok, bude to, já nevím, bude to, Ježiši Kriste, já než se vymáčknu. Ne, já mám dneska strašně dobrý den, já mám strašně dobrý den. Byla jsem sice dlouho v práci a ještě z práce jsem utírala prach doma, povlíkala postele a prostě skákala ještě kolem domácnosti, ale mám strašně dobrou náladu, jsem prostě nějaká nabitá energie a hrozně jsem se těšila na tu nakupovačku a prostě fakt mám úplně skvělou náladu, takže to wink wink mě úplně prostě dneska dostalo a já se vůbec nemůžu prostě, já nevím, já se nemůžu soustředit, nemůžu se vymáčknout, nemůžu nic, vůbec nejsem schopná se vnímat a melu plný kraviny. Dobře, pojďme mu ufiknout kulky a bude to valášek, tak, wink wink. To je spíš jméno jak na nějaký prasátko, jak vlastně v angličtině dělá prasátko oink oink, tak zní to tak jako strašně podobně. Tak, wink wink jede... Ježiši, to je boží, jede do stáje. Ach jo. Dobře. Tak, teďkon si prohlídneme koníky. Sice jsou to plemena, která jsou ve hře už nějakou dobu a ty chody... Všichni znáte, všichni jste je viděli, ale já jsem si ještě tady toho koníka pořádně neprohlídla také v tomhle duhovém magickém kabátku, takže se na to podívám. Oh.
To je snad první apina, kterou mám na tady tom účtě. Já myslím, že moje první apina, panečku. Mám takový pocit. Ale určitě to do budoucna napravíme, když přijde nějaká sleva. No jakoby... Nevím, mně se třeba nelíbí, i moc chodů si neukážeme, protože je nevytrénovaný a nemá tam ten... tam ty rychlejší chody, takže moc si toho neukážeme. OK, sliding stop. Vzepnutí, OK, OK. A speciál přes shift. Ona nedělá... Jo, počkat, vlastně on nemá... On musí mít, myslím, že nějaký ten level do háje. Tak to si neukážeme. OK, nevadí. Vůbec nevadí. Každopádně... Ježiši. No to je nádhera. To je nádhera, to je nádhera. Já si toho koníka takhle ještě trošku... ty modré očka. On je krásný. Ten je nádherný. Z něj mám radost. Z něj mám radost. Ten je fakt... Krásný. Tak a než se vrhneme na prohlídku tohohle koníka, tak bych chtěla pozdravit Lucku, se kterou si zrovna píšu na Instagramu. Teď v tuto chvíli, když to natáčím, je prosím pěkně pátek 19.39, takže Lucka určitě bude vědět. A chtěla jsem jí pozdravit takhle do videa, protože mi tady píše strašně milý zprávy, tak abych jí udělala trošku radost. Tak, vildíky já mám strašně ráda, vildíci jsou krásní koníci. Ale opět si bohužel neukážeme všechny chody, neukážeme si jeho lehnutí, neukážeme si jeho hopsání, takže jen tak jakoby skromně. Ale ježiš, já mám strašnou radost, že mám konečně vildíka s vyholeným. Dobře, ano. Profesionální jezdec, prosím pěkně. Ten se pozná. Mám radost, že mám konečně vildíka s vyholeným ocasem. Protože já jsem doteďka chtěla vždycky nějakýho, alespoň jednoho, ale neměla jsem odvahu žádnému tomu koníkovi tu hřívu zničit. Jo? Vždycky jsem to chtěla, ale vždycky mi bylo hrozně líto té hřívy. Takže ježiši, podívejte se na to. Schválně mi napište do komentáře, kdy jste si přesně všimli toho, že ten vildík má tady srdíčko. Protože i když ten typ hřívy je tu dlouho, já jsem si toho v životě nevšimla. Až teďkon. Takže ano, pacinka objevila Ameriku. Ale to je tak strašně roztomilé, mám z toho radost. Tohle myslím, že Ne, prdku. Tohle je čtvrtý vildík. Na tomhle účtě mám pocit, protože tu mám toho narozeninovýho, potom ty dva halloweenský. A teďkon tenhle ten, takže OK, dobře, tak to není žádná premiéra, ale i tak z něho mám strašnou radost. Zepnutí. OK. Miláček, krásnej, nádherný, úžasný. Ježíš, mě tu furt bouchá v okno a já jsem prostě líná zvednout ten zadek můj lenivej a jít to zavřít, aby ten průvan tím oknem netřískal. Ke koníkům samozřejmě klasicky nesmí chybět petíci, takže kupujeme Stratuse. Ježíšmarja, nekupujeme ani ně. Tak, teď už ale kupujeme Stratuse. A protože furt nemám místo v inventáři, protože mám zase plno vykopávek, tak já si půjdu nejdřív tady lens koupit. Doufám, že tu mají taštičky, protože nějak jsem v háji. Ano, pane bože, ano, mají taštičky. Ale já je zrovna všechny mám a tady tu úplně nevím, jestli chci. Tak to jsem v háji. Teď, když už mám konečně prázdný inventář, už si koupím i toho druhýho havrana. Ciruse. Tak, teď se vrhneme na oblečení.
A já to tentokrát vezmu odzadu. Tady mám všechno asi, co chci. Tohle to podle mě úplně nepotřebuju. Nevím, myslím si, že by jsem to nenosila a nevím, no, myslím si, že bych to nenosila. Takže to kupovat nebudu. Přijdeme na bandáže, kde já si rozhodně tohle ty koupím, protože ty jsou pěkný, takový pastelový, jemný. Bereme. Do háje. Tak, teďkon tady máme mašličku, tu já mám, tu já taky mám, máme tady... OK, takže mi chybí vlastně jenom tenhle ten nový set. Takže bereme, pardon za zvuk, bouchá mi tu okno, máme tu průvan. Konečně je takový příjemný počasí, pane bože, už se to nedalo vydržet. Tak, potom tu máme tohle to sedlo. A jdeme na dečky. Ono tam má pírka vzadu. To je boží, to si pak prohlídneme pořádně. No, tady si úplně nejsem jistá, jestli vůbec něco chci. Braille já moc nenosím. A... Ale víte co, ze srandy vezmeme si duhový plnovous. Tak, ty boty já asi úplně nutně nepotřebuju. Nevím, nechci kupovat věci, které vím, že nebudu nosit. Ale ty rukavice možná bych si vzala. Nevím, jestli je budu nosit, ale u těch bot vím, že je nebudu 100% nosit. Ale musím říct, že ten klobouk, ten se mi hodně líbí. A ten si vezmu. Klobouk vezmeme, protože těch westernových věcí nemám tolik na výběr a většinou ty boty jsem nebrala, protože já moc jakoby ty nízký nemusím. Spíš mám radši takový vždycky ty vyšší boty, ať už u Anglie nebo u westernu. Ale klobouk jo, ten jo. Ty kalhoty, ty jo, já nevím, to jsou čapsy, ne? Jo, čaps. Ježíš, já vůbec nevím. Já si je asi nikdy na sebe nevezmu, podle mě. Takže ty já tu nechám. Tohle to úplně taky nepotřebuju, ty se mi nelíbí. A tohle není topový, takže ne. Tak, a teď tu máme vršek, ten já si to provezmu. Tak, a to by bylo všechno. A půjdem si prohlídnout takhle pořádně zblízka. Ježiš, ty pírka. Ty pírka jsou boží na té dečce, to miluju. O můj bože, miluju, to je fakt bomba. To je úplně, úplně nejlepší. Sedlo není ošklivý, sedlo je pěkný. A tadyhle bosal, OK. Je to takový hodně šedobílý, ten zbytek. Kromě té dečky a toho Katia očividně ukradla duhu i z těch setů. Ale ono zase je pravda, že kdyby bylo duhový všechno kompletně, tak je to zase takový, jo, takhle to takový vyvážený, že to není... úplně předuhovatělý. Ukažte mi tady ještě ty vousy jsou bombastický. Ty jsou bomba. Rukavičky jsou fajn, klobrc, OK, paráda. OK, je to pěkný setíček, pěkný. No a na závěr se vrhneme na nakupovačku za tokeny.
Předpokládám, že už ten setík stejně většina máte, ale stejně si ho prohlídneme. Hrozně se mi líbí ty síťované rukavice, ty jsou super, super. A co se týče toho topu, ten bych ocenila na staré postavě. Na téhle nového bohužel nedokážu ocenit, protože jak jde vidět ten pupek, tak se mi to vůbec nelíbí. Ty kraťasy nevypadají úplně nejhůř, to je v pohodě. Moc mi k těm kraťasům nesedí ty vysoký, nebo celkově jakoby kraťasy a vysoký jakýkoliv boty. Ke kraťasům bych asi volila tenisky, ale chápu, že tady to je westernový set, takže tam prostě musí být ta bota westernová. Klobouk je fajn, líbí se mi, že je to v hnědý barvě tentokrát, že to není šedý. A co se mi strašně líbí, zase dečka a ty bandáže. Ty jsou strašně fajn. To by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám duhová nakupovačka líbila. Pokud se vám video líbilo, budu ráda, když zanecháte like. Do komentáře mi můžete napsat, co se vám líbilo na tomhle duhovém eventě nejvíc. Jestli koníci, questy nebo oblečení případně, které, jestli to za shillingy nebo za tokeny nebo od toho mrňavého skřítka. Pokud ještě nemáte odběr, budu ráda, když mě podpoříte odběrem, pokud se vám líbí má videa. Je vás tu krásných 6000, mám z toho hroznou radost a budu ráda, když dáme zase co nejdříve nějakou další krásnou tisícovečku. Dneska už se s váma loučím, moc děkuji za zhlédnutí, za vaši veškerou podporu, mějte se krásně, užívejte si den a ahoj!